Abychom zabránili posunu palet nebo krabic na paletě, tak aplikujeme fixační prostředky a o to se nám stará firma. Jak si můžete uprostřed toho našeho náměstíčka všimnout, je na paletách, kde jsou našimi krabice, ty jsou právě opatřeny fixačním prostředkem firma. Je to nápis jedného lepidla, který zabraňuje posunu. Každý výrobek dnes se může využít tiskárem, které customizují a v podstatě jsou schopni na každou krabici vytisknout plnění, které jsou přistaveny klinice, jsou velmi rychlé, efektivní a výkonné. 93 krabice určitě velký možná určitě zasypá a i na tom pověstní materiálu se je a ještě je přiřazena malá tiskárna, která se hodně spíše do obchodního prodeje, která také potiskává krabici. Ominovací stroj je poloautomatický, má až 100 volitelných programů. Servispal obaly je česká firma, letos 20 let na trhu. E-obaly je značka našeho e-shopu, ze kterých se prodávají obaly, které jsou... Že jsme pro vás připravili také posezení s kávou Peteliny a zvýhodněné předplatné má pro vás váš hlavní partner